Písnička Putna není tematicky o tom, o čem myslíte. To znamená o kauze našeho pana nejvyššího s jedním vysokoškolským profesorem. Nicméně je pravda, že na rádiu Proglas se objevila mezi 25 nehranějších, ačkoliv s tím opravdu nesouvisí, pouze tím názvem. Teď už tam nejde sama ruku. Překročím řepem zas a znovu, jedním krokem, jedním dechem, provázen osvěnou tichou echem. Zvýchodní krík oraž harakovu, překročím řepem zas a znovu, jedním krokem, jedním dechem, provázen osvěnou tichou echem. Z horního vrchlapí do Karpače, po zimě letí hej na kače. Já s ním mapu letím asi sám, ze vzdůry na tebe zavolám. To pak se ozvu se sněžníkem, jen zašeptám nebo zavolám. Člověče dole, nestýskej si. Vím, že se sám nikdy nejsi. Come on.